Takže čau lidi, zdravím vás, já Arceus.cz jménem Universe Production a dnes tu máme nový pořad a to jsou rozhovory se slavnými. Dnes tu máme 3D grafika, 3D animátora a člena Playpools Clockyho. Čau. Tak přejdeme k otázkám. První otázka, jak dlouho animuješ? Asi půl roku, možná i 3/4. Druhá otázka, jakým programem nebo programy animuješ? Normálně Cinema 4D a někdy Maya. A pak to hodím do Vegas, tam si to vyrendru, že jo, aby to zpracoval na ten YouTube. Třetí otázka, jak ses dostal k animování a 3D tvorbě, 3D grafiky a animací? Nejdřív jsem se dostal k Minecraftu. A díky Minecraftu jsem se vlastně začal koukat na Kapitána Sparkleze. A já když on vydal tu první animaci, která se jmenovala Revenge, vlastně ten song, tak se mi to líbilo, že jo, a řekl jsem si, že to taky můžu zkusit a už jsem se začal učit a tak dále, že jo. Čtvrtá otázka, čeho by si chtěl jednou na YouTube dosáhnout? Aspoň 1000. Pátá otázka, kým ses inspiroval u animování? To už jsem řekl. Kapitán Sparkles a ještě asi Busker Bookeru. Jo, šestá otázka, jak dlouho hraješ Minecraft? Asi rok, teďka přesně to bude rok. Sedmá otázka, jak ses dostal k Minecraftu? Přes kámoše. Osmá otázka, jak ses dostal do Playpools pro ty, kteří nevidí? Já jsem dělal animace, že jo. Jednu animaci jsem udělal pro Minecraft.cz nebo Little Rocka a ne Tomáše Soukupa. A asi přes tu animaci si mě všimnul Detík a napsal mi, jestli bych nechtěl spolupracovat s Playpools a jestli bych se nestal členem. A já jsem teda souhlasil. A ještě potom, jakoby, jak ses dostal k tomu Minecraftu, jakoby, že tím ses docela proslavil? Jakoby Tomášovi Soukupovi. On nějak jakoby schánil prostě animátory, tak napsal jednomu animátory, který ho já znám docela jako konkurent. Tak jsem řekl, teda napsal jsem Tomášovi, jestli taky, že jsem viděl, jak nabízí tu spolupráci, teda že schání animátora, tak jsem řekl, že bych to vzal a jestli bych pro něj nemohl dělat animaci. No, tak jsem ji udělal a nakonec teda to je takové. Je dobrý, takže devátá otázka, jak jsi přišel k jménu Clocky? Na ulož to. Jsem se chtěl registrovat, tak jsem tam, prostě jsem zkoušel různý jména, bylo to všechno obsazený, tak jsem napsal Clocky a od té doby to používám. Desátá otázka, kolik ti je? 14. 11. otázka, jaké hry nejraději hraješ? Minecraft, Team Fortress 2 a Half-Life. A ještě Unreal 1. Jo. 12. otázka, co by si chtěl do Minecraftu přidat nebo odebrat? Teď nevím, ale přidal bych portály jako z normálního světa do normálního světa. Třeba, že bych kopal v dole, tam bych měl portál, pak bych se rychle třeba přes ten portál vrátil do baráku, abych nemusel jakoby tou jeskyní zase někam domů. Jo, takže 13. otázka, plánuješ něco nového na tvém kanále? Plánuju hodně věcí. Asi první věc bude, že chci dělat pokračování na Fallen Kingdom, to taky od Kapitána Sparkleze, a pak bych ještě chtěl udělat nějakou scénku o Minecraftákovi, protože když se koukáte na jeho videa, tak on si tam třeba občas mluví sám se sebou a nějak by se to dalo dobře zanimovat do nějaký vtipný scénky, takže tohle je můj plán. 14. otázka, jaké jídlo a pití máš nejradši v reálu? Coca-Cola a pizza. Dobrý, počkat, já si to musím posunout. Počkat. Jo. 15. otázka, dáváš někde své modely ke stažení? Jo. Svoji nejlepší práci dávám na TurboSquid, kde si to můžete koupit a stáhnout. A nějaký ty starší rigy a postavy ty dávám na YouTubeko a tam máte odkazy na Mediafire. Jo. Další otázka, tedy 16. Co by si chtěl doporučit lidem, kteří začínají s animacemi? Nezačínejte s Mayou ani s 3ds Max. Je to složitý. Nejlepší je začít s Cinemou a pak teprve do té Maji třeba přejít s Cinemy. Třeba nevím, půl roku si dějte v Cinemě a pak teprve přejděte na tu Maju. Jo. Takže počkat, koliká to je. Jo, 17. otázka. Poskytuješ lidem jakoby jiné věci než regi, třeba intra, outra a podobně? Jasně no, to dělám
Ale samozřejmě, jelikož už to po nich chce hodně lidí, tak bych to nestíhal, tak to dělám za peníze. Že abych si i vydělal. Hlavně potřebuji opravit svůj počítač, protože mám poškozený napájení. Dobrý, takže teď... U kolikátky jsme skončili? Asi 18, ne, 17? Ne, 16. Jo, takže 7, jakoby, že ti řeknu 2 otázky a vyber jakoby lepšího z těch kanálů, dá se říct. Takže Minecraft Box nebo Minecraft Hulk? Minecraft Hulk. Baldur's Craft Bookiro, nebo jak tak, nebo Slamakou Creatures. To je docela složitý. Jelikož Baldur moc, neboli Baldur's Craft, to je můj kámoš, že si navzájem čekujeme animace a hodnotíme je. A zase s Slamakou, toho jsem parodoval v jedné animaci. Ale podle mě špička je Bootstrap. To je prostě best. Jo, dobrý. A potom ještě tady jsou 2 takové mini otázky na závěr. Co bys si vzkázal tvým fanouškům? Co bych vzkázal, já nevím. Určitě čekujte moje animace. Hodnoťte. A já se budu snažit vydávat co nejvíc animací. A budu se snažit se zlepšovat. Já nevím, co ještě říct. A potom poslední... Jo, ještě, kdybyste měli nápad na dobrou animaci, tak mi to můžete říct, abych to zkusil převít do animace, že jo. Dobrý. Potom poslední, co by si vzkázal fanouškům Universe Production, tedy tohoto kanálu, na kterém na tohle video koukají. Tam nějaký fanoušci jsou. Jo, 20 už. Jo, a nejsou to hejtři dále sami. Dobrý, tak to je asi všechno, takže čau. Čau.